Radíme, ty jsi tady na konferenci měl přednášku o novinkách v Teskomě. A hnedka moje první otázka, co je to vlastně novinka pro vás? Novinka? Tak jak jsem říkal, novinka je pro nás produkt, který má i 6 měsíců na trhu. Uvedeme ho na trh, launchujeme ho oficiálně a 6 měsíců mu říkáme novinka a pak je to náš produkt. Super. Ty jsi mu říkal číslo zhruba 200 novinek za ten rok. Tam byly nějaké výkyvy v těch měsících. Mohl bys popsat cestu té novinky vlastně z od výrobní linky až na až prostě k zákazníkovi domů z vašeho pohledu, jako z pohledu té propagace na toho proma těch noviny? No, z našeho pohledu to začíná ještě mnohem dřív, jako kdy jako dostaneme ten impuls ze světa, že bychom měli mít v sortimentu něco, že tam jako se o tom začne uvažovat, tak to jako dostane do ruky nějaký vývojář v rámci centra aplikovaného výzkumu, jestli vůbec jako to dává smysl, jestli tomu produktu umíme dát ještě něco nového oproti třeba konkurenci. Pak když jako řekneme ano, jo, tak to dostane do ruky designer, který tomu dá nějaký vzhled, který to zařadí do nějaké linie, že to dostane nějaký tvarosloví. Pak v podstatě to dostane produkt manažer, který řeší s výrobou, z čeho to bude, konkrétní materiály, všechnu kvalitu, už do toho vstupuje naše oddělení kvality, patenty, ochrany. A potom pak vlastně už jako to vyrobíme, jako máme to v logistickém centru a pak začne ten mazec, jako jak to dostat k tomu koncovému zákazníkovi. To znamená, jako kdy, jako najít ten čas, jako v kterém měsíci to bude. Spousta produktů se u nás kompletuje ještě, že se nám z výroby dostane spousta komponent, takže se takové musí poskládat dohromady. Je to občas jako to přijde z tří různých jako míst, kde se to vyrábí, takové jednotlivé komponenty. Někdo dělá sklo, někdo plást, někdo kov, takže musí se to dát dohromady. A pak v ten správný čas, jako řekneme, tak teď a jde to na trh a pak je celý ten marketingový kolotoč kolem toho, jak říct, že to máme na tom trhu. Kdybys teda mohl bys nějak popsat ten kolotoč, zhruba teda ten měsíční, nebo v ten měsíc, kdy je ta novinka na trh, jak to probíhá vlastně, který třeba všichni, když jsi tam zmiňoval spoustu kanálů, který používáte, tak... Jasně, takže jako interně to začíná tím, že my dostaneme informaci jako na ten den v měsíci, jsou prezentace novinek na další měsíc, týden předtím si to můžeme v PDFku přečíst, produktové listy, jdeme na prezentaci, tam nám jako kolega, který dělá tu prezentaci, řekne, ale tohle jsou ty novinky, představí každou, řekne, jaké jsou její benefity, řekne nějaké pozice na trhu, nějaké jako, argumenty pro prodej. To je nějaké, řekněme, 3 týdny před tím uvedením na trh. V tu ránu tu informaci mají manažeři a postupně si začínají seznamovat obchodní partnery, kteří potom tu novinku budou prodávat. Přibližně týden před tím začátkem měsíce, kdy ta novinka jde na trh, ji uvolníme ve skladu, takže si můžou obchodníci začít objednávat. Je tam ten týden, aby ji měli k tomu prvnímu dni. A tam končí ten koloběh a pak vlastně nastupují ty kanály, kdy jako posíláme mailingy, posíláme, děláme bannery, děláme PPC kampaně, srovnávače, snažíme se to napárovat všechno, aby to klaplo. Tiskneme leaflety na prodejny, řešíme místo rádio, to všechno. To je teda pořádný kolotoč. Já si nikdy nekončící, no, zatím to tak nevypadá, že by nikdy nekončící, což je asi na jednu stranu dobře. Ta tvoje přednáška byla nazvaná, nebo si uváděl jako pohled na temnou stránku tady toho celého procesu, tak mohl bys tady pro tenhle rozhovor zmínit, vypíchnout pár těch největších problémů nebo úskalí tady toho kolotoče. Jasně, jako bylo to trošku s nadsázkou, ta temná strana. Jasně. Jako není to, je to pozitivní. To, že máme tolik novinek a umíme dostat na trh, je pozitivní. Ale samozřejmě jako ta temná strana je, že to není jako všechno jenom jako růžové. Je to spousta práce, o které už jsem tady mluvil. Občas se něco nepovede. Může se stát, že máme naplánovanou i třeba předtočené nějakou prezentaci v televizi a pak se stane, že ten produkt jako není uvolněný. A nebo se z nějakého důvodu v rámci kontroly kvality zjistí, že tam je nějaký problém. A teď jako řešíme to, že se zadávají printy a inzerce do časopisu, tak to jde jako hodně dopředu. A teď jako najednou musíme vysvětlit, proč jsme jako někde vyšlo v nějakých novinách jako reklama na ten produkt a my ho nemáme zrovna na trhu. Takže to je ta temná stránka a souvisí to i s tou dostupností těch produktů tím, že jako není možné vyrobit všeho jako obrovské množství, takže občas se stane, pokud ta novinka je hodně žádaná, že prostě dojde na ten trhu a pak chvilku trvá, než se znova vyrobí.
Jak třeba odhadujete potom, kterou tu novinku budete jako tlačit víc, jaký jsou ty kritéria pro to, jo, jak zjistíte, že je vlastně oblíbená nebo žádaná? Je to loterie. Je to velká sázka, protože snažíme se jako vypíchnout to, co má největší potenciál pro to, aby to bylo úspěšné. Občas je to dáno, to přijde jako zhora, takže jako vyšší bere. Jako je řečeno, prostě, byť bychom si třeba na to nevsadili, tak prostě přijde jako, asi, jo, tohle chcem prostě tenhle měsíc jako tlačit z nějakých důvodů. Nemusí být jenom bezle, no, prostě to bude to, co budeme tlačit. A je to sázka. No. Ale už jako v tom koloběhu jedem nějakou dobu, takže už jako umíme odhadnout i kolegové z marketingu, jako co bude, jo, co bude. Já když sleduju ty vaše novinky jako osobně, tak mě fascinují vždycky ty jako nápady, které ještě jako přijdou, jo? Že si vlastně říkám, že tohle jsem dělala nějak a teď je na to nástroj, takže ta kreativní část na to mi přijde fakt fascinující. Je to tak. Ještě tady mám otázku. Vy jako Tesco máte hodně velký brand, v čem vám to pomáhá při uvádění těch novinek na trh? Co vidíš jako ty hlavní? Já myslím, že už jako to, když se řekne Tesco, tak už jako zákazník pod tím jako si představuje asi jako věci do kuchyně, to už jako je asi důležité. Nemusíme úplně říkat, jako kdo jsme, to je asi zásadní za těch 25 let v České republice, už jako nemusíme úplně říkat, kdo jsme, bylo to vidět tady, vlastně všichni Tesco znali. Určitě nám to pomáhá v tom, že tím, jak novinky uvádíme docela dlouho a i obchodníci ví, že ty novinky se prodávají. Ne úplně všechny vždycky, ale není to tak, že bychom museli někoho přesvědčovat, jakože když řekneme, ano, jsme přesvědčeni, myslíme si, že tahle novinka by měla jít, tak jakoby ta důvěra už těch obchodníků je.